šlápl jsem do pedálu. Jsem tady, Ruby. Co se stalo? Ani se neptej, Franky. Něco s Beatrič? Zapomněla na Valentína. Cože? Ale vždyť jste si spolu naplánovali prohlídku biofarmy. Já se zabiju. Chlapi, s těma ženskýma se něco děje. Minulý rok, když jsem přišel na Valentína domů, už od dveří, po schodech, až do ložnice byly všude rozsypané okvětní lístky růží. Letos sotva posypaná postel. Chceš říct, Robí, že ani společná koupel? Ne. Snídaně do postele? Ne. Valentínské přáníčko? Ne. Já se zabiju. Je na čase vrátit se zpátky k historicky prověřenému genderovému modelu chování našich otců. Ty musíš prostě přijít domů a zařvat na ní jako samec! Ona si musí uvědomit, že takové chování nebudeš tolerovat! Nenech si srát na hlavu, otcí starý! Dej čelo! Dostrhni blůzku a pomaškej cecíky! Ať ti přeleští svíce! Máte pravdu, chlapi. Kurva! Já půjdu domů a řeknu jí, to je tady chlap, vole! Jo! Tam nezareagoval ani jeden ze stoperů, naopak vůbec nekrytý Muarem rozběhnutý středem hřiště. Co je? Stěhuj se k mamince. Teoreticky. A tady Bumblebee? Půjde se mnou. Whatever. Bubník má za svými zády Muarem a to je obrovská šance. Hlavička no! Vy jste to viděli, ale já jsem se přesto přenesl. Pokud i vy máte nějaký takový škaredý zážitek s Valentýnem, tak nás začněte odebírat. A nebo sdílejte na Facebooku. Ahoj, lásko. Vypni to už. Čau. Jo. Za 15 minut tam budu, jo? Vypni to už. Ne, to nebylo na tebe, miláčku. Jo, tak za 10, jo? Lásko, tak já už jdu.